Tati. Co? Standa by od tebe potřeboval pomoct. Co mi nechtá? Já jsem žádná pomocná škola. Ale on ten casting, na který jde, on je na policajt a do seriálu. Tak jsme si říkali, že ty jako zkušený policajt, že by se mu mohl pomoct s přípravou. Tak zkušenej to já teda opravdu jsem. No. To jo. Potřeboval takový nějaký jako triček nebo něco. Jako policejní libustku, jak spacifikovat zloděje. Nemyslím ruku. Tak to je hodně účinný. Půjď do tati. Nepůjď. Staní. Tati, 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 půjď do. Půjď do. Půjď do. Tati, půjď do. Půjď do. Simono. Co mu to děláš? Chtěla bych mu ukázal, jak se spacifikuje zloděj. Dobrý, staš. Budeš si to pamatovat? Budu. Staníš to? Pavlínko, standičku.